Zaplantané za nožičku. Ahoj, Emčo. Počkaj, máš to, si napudrovaná, trošku tě chci utřít, ať si k světu na té fotce, no. Ještě to zásoby trošku vytřem, no. No je krásná. Byla to hrdina, že? No. Stačí se vám hlava? Jo, ale tohle mi pozubáš to ty... No jo, paleček, to je tvoje, jo. Ty práce bývají různé, psychoterapeut většinou Nahrávám, ano. Neboj. Já si moc... Akční. Ale ty se na nás chceš podívat. Ahoj. Ahoj. Ale vždycky, když jsem byl u tebe, tak byla klidná. No jo. Už to není ono? No. Je má svůj klídek, že? Pryč. Si neuděláme manikúru. Tak. Tak kapne do očička. To je další takové příjemné, že? Ale to ještě ne. Nic není.